Vážení přítomní, dovolte, abych vám popřál příjemné odpoledne a nejprve vám představil náš tým. Jmenuji se Vojtěch Toma a jsem kapitánem týmu, který nese název 2:1. Hned vám vysvětlím proč. Dva znázorní mužskou část našeho týmu, tedy mě a mého kolegu Radima Šulce. A jedničkou je naše jediná dívka Anička Kadimová. Teď už ale dost o našem názvu. Je čas věnovat se otázce, proč chodit či nechodit do školy. Asi každý z nás zná ten pocit. Zdá se vám krásný sen a ejhle. Říkáte si, proč? Proč zase já musím do školy? Možná v tu chvíli, stejně jako já, proklínáte tuto dámu. Jak jistě víte, právě ze školy je to Marie Terezie, která zavedla povinnou školní docházku. Schválně, zvedněte ruku, koho z vás už alespoň někdy před písemkou náhle začala bolet hlava a přesvědčovali jste rodiče, že ve škole byste to prostě nezvládli? Je mi to jasné. Člověku se v hlavě rodí spousty nápadů, jak by se dalo volné dopoledne využít příjemněji. Například procházkou v lese, hraním na hudební nástroj. Hraní počítačových her nebo sledování sportovních přenosů v televizi. My dívky spíš sníme o dopoledním nákupním centru či nějaké kosmetické údržbě. Anketou jsme zjistili, že celých 72% ze 150 žáků bylo alespoň jednou za školu. Možná znáte knížku Roberta Fulghuma Všechno, co opravdu potřebuji znát, jsem se naučil v mateřské školce. Autor v ní píše, že moudrost na něj nečekala s dokončením vysoké školy, ale na pískovišti ve školce. Pojďme si říct příklady toho, co se ve školce naučil. O všechno se rozděl. Nikoho nebij. Uklízej po sobě. Neber si nic, co ti nepatří. Když někomu ublížíš, řekni promiň. Před jídlem si umyj ruce. Splachuj. Teplé koláčky a studené mléko ti udělají dobře. Žij vyrovnaně. Trochu se uč a trochu přemýšlej. A každý den trochu maluj a kresli. A tancuj a hrej si a pracuj. Každý den odpoledne si zdřímni. Když vyrazíš do světa, dávej pozor na auta. Chytni někoho za ruku a drž se s ostatními pohromadě. Konec konců, pojďme se na to podívat v praxi. Říkám si, jak by na světě bylo krásně, kdyby se lidé, obzvláště naši politici, tímto řídili. Počkejte vy dva. Přestaňte filozofovat. Nechcete mi doufám říct, že byste vzdělání ukončili již v mateřské škole. Ve školce se sice učíme základní životní návyky a jak vycházet se svým okolím, což jsou velmi důležité věci pro naše další životní kroky, ale i ve škole se máme ještě hodně co učit. Řekněme si tedy, proč chodíme do školy? No, přece proto, abychom se připravili na náš další, jistě úspěšný život. To slyším doma pořád. Dobrá, ale co to znamená konkrétněji? Je pravda, že mám také občas pocit, že se ve škole učíme věci, které jsou naprosto zbytečné. Pokud člověk není chemik, je nepravděpodobné, že by potřeboval znát, zda je přítomen hliník. Nebylo by užitečnější si přečíst nějakou příručku, třeba právě o tom, jak správně prezentovat? No já si myslím, že některé věci by měl člověk znát. Například češtinu. To využijeme v každodenním životě. Aspoň se vyvarujete trapných situací, když napíšete podobnou větu. Ostatní předměty to samé. Jsou to základy lidského vědění. Pro mě znamená škola poznání nových věcí. Tak si schválně pojďme říct, co nám škola přináší a naopak, co nám na ní vadí. Škola je budova, do které chodíme 5 dní v týdnu a strávíme tu spoustu času. Bere nám tedy čas. Ten čas ale určitě k něčemu je, protože se naučíme číst, psát a počítat. Potom si přečteme, co dávají v televizi nebo komu patří dárky pod stromečkem. A hlavně si spočítáme kapesné a víme, co si za něj můžeme pořídit. Některé předměty jsou ale někdy opravdu pěkná nuda. Sedíš v lavici, posloucháš učitele a marně přemýšlíš, o čem že to vlastně mluví. A mně se nemůžeš dočkat, až zazvoní. A ty se dočkáš své vytoužené přestávky. Nebo lépe konce vyučování. Nebo snad dokonce sladkých prázdnin. Škola ale není jenom o učení. Jsou tu i výlety, přestávky, různé akce, kroužky. Malé děti chodí do družiny.
A hlavně, najdete si zde spoustu kamarádů a s těmi je přeci zábava. Taky mě napadá, že se ve škole učíme cizí jazyky. To se nám do života velmi hodí. Rodiče si musí platit drahé jazykové kurzy. Teď to vypadá jako velká pohoda, ale vzpomeňme si, proč se nám do školy nechce. Z čeho máme strach? Bojíme se špatných známek. Čekají nás tam testy. Možná budeme vypadat hloupě, až nám něco někdy nepůjde. A to vše nás odrazuje k tomu chodit do školy. Také chování některých učitelů je někdy nepříjemné. Nespravedlivé hodnocení či zvýšený hlas, i to se nám ve škole stává. A otrávné jsou samozřejmě i domácí úkoly. Mnohé věci, které bychom ve škole nejraději zrušili, však mají svůj význam. Ostatně, o tom jsme se přesvědčili včera při přijímacích zkouškách. Jinu, škola přece není jenom o přesných vzorečcích, ale to počtení. Měla by nás naučit v životě obstát, postavit se čelem ke každodenním situacím a umět je řešit. Když bychom chtěli odpovědět na stěžejní otázku dnešní prezentace, co byste řekl? No, vzhledem k tomu, že jsme se všichni tři přihlásili k dalšímu studiu, myslím, že mohu mluvit za všechny, když na ní odpovím, že do školy rozhodně chodím. Zde už vidíte zdroje, které jsme při tvorbě použili. Děkujeme za pozornost a my bychom vám teď dali prostor pro vaše dotazy.